Jsem rád, že jste dorazili. Dneska bude horko venku, tak tady je příjemně. Tak to je taky jeden z důvodů. A já bych se modlil před kázáním a pak na to vlítnem. Pane Bože, děkujem za to, že můžeme společně otvírat Bibli, aby jsme se dozvěděli, kdo jsi, co jsi pro nás udělal a co chceš po nás, jak máme žít. Tak tě chci prosit o to, aby jsme byli schopni poslouchat, byli připraveni poslouchat i věci, které třeba nechcem slyšet, ale aby nezůstalo jenom u poslouchání, ale aby se něco změnilo, aby jsme udělali rozhodnutí něco změnit v našem životě. Amen. Tak jo, takže dneska pokračujeme v 7. kapitole v Matoušově evangeliu, takže jestli máte Bibli, tak si můžete najít. A jestli máte v telefonu Bibli, tak si můžete najít. Jestli nemáte Bibli, tak já vám to pak promítnu. A co já bych chtěl dneska začít, nebo čím bych chtěl začít, je, jak často rozdílný pohled na to, co to znamená víra, mají lidé dneska. A často jak rozdílný pohled mají křesťané a nekřesťané. A my někdy jako křesťané máme takový pocit, že se od nekřesťanů nemáme co učit, že nám nemají co říct, obzvlášť v otázkách víry, protože co by oni o tom mohli vědět. Myslím si, že to může být někdy špatný pocit. Uvědomil jsem si to na jednom příběhu teď, který mi povídala moje kamarádka, která má v Olomouci kavárnu, kam já chodím pracovat vždycky, když tam jsem, tak jsme se tam seznámili spolu a bavíme se o různých věcech a ona mi teď povídala příběh o tom, jak nějaké dvě ženy přišly a snažily se evangelizovat v práci, to jsou vždycky nejlepší jako příběhy. A já si myslím, že už to jako nikdo nedělá takhle, ale zjevně jako někdo to tak dělá. Takže ona říká, že přišli a teďka si objednali čaj. A teď vypili ten čaj a teď to jako chtěli strašně moc pochválit, jak ten mátový čaj byl úžasný. A ptali se jí, kde vzala tu mátu. A ona říká, že si to vypěstovala doma, že pěstuje si mátu do čaje doma. A oni začali, no a to je úžasné, jak nám ten Pán Bůh dal tu mátu, že jo. A jak prostě. A asi ve třetí větě, a tím to skončilo s Pánem Bohem, a asi ve třetí větě jí řekli, že půjde do pekla a že prostě musí uvěřit. A skoro se chystali odejít v podstatě. A to, co je na tom zajímavé, ale byla ta její reakce, která, jako já jsem si říkal, že lidé taky moc neříkají, ale ona to vystihla přesně. Ona říká, ale proč bych měl jít do pekla, teď já jsem slušný člověk. Teď já pomáhám lidem, já dělám dobré věci, já se chovám hezky k ostatním lidem, já se snažím jim dělat radost. Důležité je to, co dělám v životě, to jak se chovám. A to je její přesvědčení, ona tomu tak věří, že víra tolik to, čemu věříme, není důležité, důležité je, jak se chovám, jak žiju. A my samozřejmě jako správní křesťané řekneme, no, to je úplně jako není tak, protože to nestačí, že jo, tak jak se chovat, nebo jenom se správně chovat. Důležité je to, čemu věříme, což je určitě pravda. Ale na druhou stranu, já mám pak spoustu rozhovorů s křesťany, které vypadají třeba takto, že vlastně ta víra je to, co je důležité, a ne to, jak se chovám. Že jsme nadizajnovali církev k tomu, nebo církev vypadá dneska tak, že my se vlastně scházíme k tomu neustále, aby jsme něco poslouchali. Že víra je vlastně o tom, že my se sejdeme, o něčem přemýšlíme, něco si poslechneme. Důležitý je nějaký pocit, ze kterým odcházíme, jestli mě to nějak oslovilo nebo ne. Ani tolik není důležité, jestli už se něco změní v mém životě, ale důležitý je ten pocit, ze kterým odcházíme. A to je všechno. Z křesťanského života jsme udělali to, že to je nějaký zážitek, nějaká hudba, zpívání, to, že něco prožijem, nějaké emoce. Často na úkor toho, co dělám a jak vypadá můj život. Když vedu rozhovory s křesťany, tak říkají, důležité je přece žít s Bohem. Nepotřebuju církev, nepotřebuju ostatní lidi, nepotřebuju nic dělat, hlavně, že tomu věřím. Bůh po mně přece nemůže chtít věci, které nechci já. Bůh po mně nemůže chtít, abych dělal věci, které se mi nechce. To by bylo pak zákonnictví. Třeba po mně nikdo nemůže chtít, abych v neděli chodil na nějaké setkání do církve, když se mi zrovna nechce, když jsem se špatně vyspal a zrovna se mi tam nechce. Tak to já nemůžu, protože to by bylo proti mému chtění a to po mně Bůh nikdy nemůže chtít. Nebo ze služby v církvi jsme často udělali zábavu. Někde se to dostalo do církve, že jeden z takových poznávacích znaků toho, co po mně chce Bůh, abych mu sloužil, nebo jak chce Bůh, abych mu sloužil, je, že mě to musí bavit. Někde se to dostalo k nám a pro spoustu lidí je to ten jediný znak, který jakoby máme k tomu, že co po mně Bůh chce, abych dělal. To znamená, že já dělám jenom to, co mě baví. Na druhou stranu, já když se podívám do Bible, tak jsem to tam nikde nenašel, že to, jak sloužíme Pánu Bohu, nás musí bavit. A tak jsou dvě takové asi otázky dneska, jestli skutečně stačí být slušný člověk, anebo stačí jenom to, že něčemu věřím.
A podíváme se dneska na jeden příběh, nebo jedno takové podobenství, které Ježíš řekl, které je podobenství o dvou cestách. A on má takovou myšlenku, kterou jsem se snažil nějakým způsobem shrnout. A ta myšlenka je, že ne všechny cesty vedou do nebe. Přestože spousta lidí tomu tak věří. Pojďme se podívat na ten krátký dnešní příběh. Všechno, co byste chtěli, aby lidé činili vám, čiňte i vy jim, neboť to je zákon a proroci. Vejděte těsnou branou, protože široká je brána a prostorná cesta, která vede do záhuby. Mnoho je těch, kteří jí vcházejí. Jak těsná je brána a zúžená cesta, která vede do života. A málo je těch, kdo ji nalézají. Tak to je všechno dneska, všechen ten, nebo celý ten text. A první, je několik věcí, které se z toho můžeme naučit. A první je, že všichni jsou na cestě. Všichni lidé, jak říká Ježíš, jsou na nějaké cestě. A to je strašně důležité dneska, protože většina lidí v naší zemi má pocit, že nejsou. Já jsem se díval na internetu na výsledky toho sčítání lidu z roku 2011, kde 35% lidí vyjádřilo, že v naší zemi, že je bez náboženské víry a 45% dalších neuvedlo nic. To znamená, že pro 80% lidí jaksi náboženství nehraje nějakou roli v životě. Teď my jsme byli minulý víkend na svatbě v Jeseníkách, kde bylo asi 60 lidí a my dva s Lenkou jsme byli jediní křesťané tam. A tam jsem viděl ten obrovský rozdíl té kultury a toho, že vlastně pro ty lidi ta víra není něco, co je jako negativního, je to něco, co je nedůležité nebo co nehraje žádnou roli v životě většiny těch lidí. A mnoho lidí má pocit dneska, že jsou jaksi neutrální v otázkách víry, nebo že je možné být neutrální v otázkách víry. My dělíme lidi, mluvíme o tom, že jsou lidé věřící a nevěřící. Což podle mě z mnoha důvodů je takové zajímavé, protože jednak věřící v co? Ale že jaksi být věřící v dnešní době je jakási odchylka od standardu. Že normální je být nevěřící a když jste věřící, když něčemu věříte, tak jste jaksi nenormální, že to není normální. Ale Ježíš říká, a myslím si, že to je přesně to, že každý člověk je na jakési cestě víry, že každý člověk něčemu věří, každý člověk se staví k otázkám víry nějakým způsobem. I člověk, který o sobě říká, že je nevěřící nebo ateista, tak se staví vírou k tomu, jestli Bůh existuje. On říká, že věří tomu, že Bůh neexistuje. My říkáme, že věříme tomu, že existuje. A to je to důležité, že neexistuje neutrální pozice. Že všichni lidé jsou na nějaké cestě, čili pokud nejste křesťané, není neutrální pozice, jste na cestě. A lidé někdy říkají a odkládají to rozhodnutí, říkají, někdy bude lepší čas, teď zůstanu takový nestranný, neutrální, ale není to tak, nejsme neutrální, jsme na cestě. Nebo lidé říkají, zatím se mi nechce nic změnit, musím si ještě užít a až potom jednou udělám to rozhodnutí, ale pořád jsme na cestě. Chci si nechat možnosti otevřené, nechci žádné definitivní rozhodnutí. Pořád jsme na cestě a Ježíš říká, že to je špatná cesta. Všichni jsme na cestě a všichni někam jdeme a Ježíš říká, ty cesty jsou jenom dvě. A možná pro křesťany, pro nás je to taky důležité vědět, že Pán Bůh se dívá na náš život jako na jakousi cestu víry. Někdy mám pocit, jestli jsme jako křesťané neudělali takové to, že jsme si dali takovou tu kuřpauzu za branou. Jsme důležité projít tou branou a pak počkáme, jak to dopadne. Jakoby, jo? A musíme si odpočinout. A, že jak si dáme Pána Boha, že jsme křesťané, uvěřili jsme, to je důležité, tak ho dáme na vedlejší kolej. A já myslím, že v každém věku to má jako to riziko, to nebezpečí je možná trochu jiné, ale v každém věku je. Já jsem si vždycky myslel, že to je jenom u těch mladých, je to takové jako na vážkách, jak to s nima vlastně dopadne, ale čím dál tím víc zjišťuju, že to každý věk má svoje rizika. Že u těch mladých ano, často je to, že se nachomítne nějaká pěkná holka nebo pěkný kluk a veškerá víra jde jako komínem, nebo že si chceme splnit svoje sny a tak odjedeme jako do Austrálie na 2 roky a tak. A to je nějaké nebezpečí, ale pro lidi ve středním věku je to úplně stejné. Tam je to práce, rodina, naše domy a bydlení a Bůh jde na 15 let stranou, protože na něho nemáme čas a protože on musí pochopit, že teď musíme zařídit tyhle ty věci. A ve stáří jsou to taky rizika, kdy nás dožene to, co jsme nechtěli změnit za svůj život nebo nebyli ochotní změnit. A tak, jak říká jeden můj přítel, máme v církvi nevychovanou starou generaci.
To znamená, že máme lidi, kteří nepochopili, že jejich místo je podporovat mladé a ne si prosazovat svoje. A v každém věku je tady tohleto riziko toho, že jak si Pána Boha dáme stranou, že se můžeme zastavit, že to není cesta, že důležité je udělat to rozhodnutí. A po pár letech, když zase něco se stane, tak to sebereme tam, kde jsme skončili. Ale tak to není. Ježíš říká, všichni jsme na cestě a ne všechny cesty vedou do nebe. Takže to je první věc. Všichni jsme na cestě. Druhá taková věc, která je tady v tom důležitá, kterou se z toho můžeme naučit, je, že typicky, když se bavíme tady o tom textu, vždycky, když ho přečte, mě se vybaví moje oblíbená písnička od kapely AC/DC Highway to Hell, že to je o tom, že prostě jedna věc, kterou vám chci poradit, jestli to máte rádi, neposlouchejte to na lyžích, to jsem zkoušel, nedopadá to dobře. A že jaksi tohle je o tom, že je jakási dálnice do pekla, tam jsou ti špatní lidé, ti nevěřící, tam je taky ta všechna sranda, o tom je ta písnička. A že to je o tom. A ti špatní lidé jsou na té cestě do pekla a ti dobří lidé jsou na té cestě do nebe. Ti věřící. A že to je to, o čem Ježíš mluví, že Ježíš proti sobě staví zlé nebo dobré nebo věřící a nevěřící. Ale myslím si, že to tak není. My někdy v církvi vyzvedáváme, často je to pro nás takový, jako říkáme tomu, že to je zázrak, když přijde někdo, kdo žil nějaký divný život, nějaký feťák a stane se křesťanem a je to takové to největší svědectví, co někdo může povědět. Nic jsem neměl, ničil jsem život sobě všem kolem, byl jsem na dně a pak jsem poznal Ježíše. To je skvělé, to je zázrak, ale mně se zdá, že mnohem větší zázrak je, když se tohleto stane s normálním slušným chlapem od rodiny, který má dvě děti a chodí do práce a nic moc mu nechybí. A přesto se rozhodne se vzdát svého života a následovat Ježíše, že to je v něčem dneska mnohem větší zázrak. Ale přesně o tom mluví Ježíš, že to není o dobrých a špatných, ani o věřících a nevěřících na prvním místě, ale o něčem jiném. Protože když se podíváte, tak Ježíš vlastně má nějaké kázání, které trvá od 5. kapitoly do 7., které jsme poslední rok probírali. A teď je na konci toho kázání. A věřím, že Ježíš byl dobrý kazatel, nebyl špatný, a tudíž Ježíš by nikdy neudělal chybu, kterou dělají špatní kazatelé, a to je, že nakonec přidá nějaké úplně nové téma, o kterém nikdy nemluvil. To znamená, že bychom měli kázání o manželství, půl hodiny bychom se bavili o manželství, a pak bych řekl, no a tak na závěr bych vám chtěl povědět ještě, proč je potřeba pomáhat chudým dětem v Nepálu. Jakože to nedává smysl, proč by to tam bylo? O čem Ježíš mluví celou tu dobu, celé to kázání? Ježíš říká, že jsou dvě skupiny lidí. Že jsou farizeové a Ježíšovi následovníci, lidé, kteří jdou za ním. A obě tyhle ty skupiny věří v Boha. Obě tyhle ty skupiny pomáhají chudým, obě tyhle ty skupiny se modlí, obě tyhle ty skupiny se postí, obě tyhle ty skupiny poslouchají desatero přikázání, obě tyhle ty skupiny se snaží žít podle toho verše 12, který to celé shrnuje, že dělají ostatním lidem to, co chtějí, aby dělali jim. Ale ten důvod je v tom, proč to dělají, nebo ten rozdíl je v tom, proč to dělají. Že ta první skupina to dělá proto, aby si zasloužili od Pána Boha dobré věci. Že si představují ten duchovní život takovým způsobem, že to je taková smlouva, kterou přiložíte Bohu. Vy mu řeknete, takže já budu pomáhat chudým, já se budu modlit, já se budu postit, já budu poslouchat přikázání, chovat se hezky k lidem a ty mi za to. A teď je to různé, pustíš mě do nebe, anebo mi požehnáš, anebo mi dáš, nebo mě ochráníš od těch zlých okolností v životě. Domluveno? A pak je tu ta druhá skupina lidí, která to nedělá tady s tímhletím postojem, protože ví, že by to nikdy nemohla jednak splnit, ten svůj závazek. A na druhou stranu, že to není o získání požehnání a o naplňování svých cílů v životě, ale o tom sloužit Bohu, protože už nám dal všechno, co jsme potřebovali. Nejde tedy o dobré a špatné lidi, o věřící a nevěřící, ale o to, proč ty věci děláme. To jsou ty dvě cesty. A Ježíš říká, že ne všechny cesty vedou do nebe. A pak se nějakým způsobem snaží charakterizovat ty dvě cesty. A my si dneska vezmeme jenom tu jednu, tu, po které by ti křesťané měli jít, kterou nazývá úzkou cestou. Úzká je brána a úzká je cesta, která vede k životu.
A je to zajímavé, že to zrovna, použije takovéhle jako termíny, protože mně se zdá, že jedna z věcí, kterou my jako nechceme dneska, nebo která nám jde úplně nejvíc proti srsti, je, že nás někdo nazve, že jsme úzkoprsí, že jsme omezení. Ale to je přesně, to jsou přesně ty termíny, které Ježíš používá a říká, že máme jimi být. Že my děláme všechno pro to, aby jsme měli v životě otevřených co nejvíc možností. Že se nechceme vázat, nechceme nic slibovat, odkládáme rozhodnutí na poslední chvíli, aby jsme měli otevřené co největší spektrum možností. A máme pocit, že to je ta svoboda, kterou hledáme, že v tom je ta svoboda, kterou hledáme, když máme otevřené co největší spektrum možností v životě. Ale moje otázka je, jestli to je skutečně tak, protože Ježíš říká, že to je problém. Já jsem si uvědomil, jak velký to je problém, když pracujeme hodně s vysokoškolákama a přátelíme se s nimi. A to je takový zajímavý věk, kde je to strašně moc vidět, tady tenhle ten problém, protože oni mají nejméně závazků a největší množství svobody, které v životě kdy budete mít. To je dané tím, je to dané taky tím, že žijou na dvou místech zároveň. To znamená, že ten dohled, jakákoliv vykazatelnost je naprosto nulová, pokud chcete. Že nikam, mají taky pocit, že nikam nepatří, protože jsou na dvou místech zároveň, nebo někdy i navíc. A zároveň mají obrovskou svobodu, kterou nikdy předtím neměli. A to je ten skvělý pocit, to je ta fantastická věc. To jsou ty neomezené možnosti, které oni mají. Ale na druhou stranu, a to, co vidím u strašné spousty z nich, je, že tato svoboda způsobuje spoustu problémů v jejich životě, že mají pocit, že nikam nepatří, že jim nic nedává smysl, že jim jejich život nedává smysl, že se nejsou schopni rozhodnout pro to, co budou v životě dělat, že nikam nepatří, do ničeho nejsou ochotní se zapojit a často mají taky obrovský problém se svojí vírou, protože neví, kam patří, protože nikam vlastně nepatří. A nikam taky nechtějí patřit, protože ve chvíli, kdyby řekli, že někam patří, tak omezí tu svoji svobodu. Takže nakonec ta obrovská svoboda, která jim přináší ten skvělý pocit, je vlastně tím, co je nejvíc zabíjí. Jeden člověk to přirovnal k tomu, jak se zabíjejí vlci v Grónsku nebo na Islandu. Nevím, jestli jste to někdo slyšeli, ten příběh, že vezmete nůž, namočíte ho do krve a necháte ho zmrazit. A pak ho strčíte do vody a necháte ho zmrazit a strčíte ho do krve a necháte ho zmrazit, až se kolem něho udělá taková ledová koule a dáte to ven a ti vlci k tomu přijdou a začnou to lízat, protože je tam ta krev. Oni jak to lížou, tak jim necitlivý jazyk, až se prolížou na tu čepel. A když se prolížou na tu čepel, tak je konec. S podobným způsobem funguje tady tenhle ten druh svobody v našem životě, že to je něco, co přináší do našeho života obrovský pocit štěstí a radosti, ale přitom je to něco, co strašně moc lidí zabíjí. A není to jenom s mladýma lidma, se studentama, je to ze spoustu lidí, kteří omezí, nebo kteří si řeknou, že církev je nějaké setkání jednou za týden, kam přijdu, poslechnu si to, odejdu s dobrým pocitem a to je všechno. Žádné závazky, víra, která nic nestojí, jak říkal můj jeden z mých učitelů, za nic nestojí. A tak to často je. Na druhou stranu všichni známe v životě, že pokud jaksi se zaměříme a zúžíme svoje možnosti, tak to často vede k obrovské svobodě. Například hudebníci a sportovci to znají velmi dobře. Že pokud se omezíte, tak je v tom nakonec obrovská svoboda. Pokud jste hudebníci, musíte omezit ve svém životě jiné věci, abyste mohli hodiny denně zkoušet a trénovat na svůj nástroj. Ale tím získáváte obrovskou svobodu v tom, jak jste schopni hrát na ten nástroj. Sportovci to mají podobné, že jo? Oni se potřebují omezit, aby byli rychlejší a lepší v tom, co dělají. A ono to nakonec funguje v každé oblasti našeho života, v práci. Pokud chcete skutečně v něčem být dobří, tak se musíte omezit a soustředit se skutečně jenom na tu jednu věc. Ale pak vám to dává svobodu dělat ty věci nejlépe ze všech. A Ježíš říká, že to je jakýsi princip, který funguje v tomto vesmíru a že to je princip jeho království. Že pokud my se zúžíme a zaměříme svůj život na něj, tak získáme úplně všechno a získáme to nejdůležitější a tu největší svobodu. Když bychom se podívali na ten 12. verš,
Tak tady je nějakým způsobem shrnuté celé to kázání nahoře. Všechno, co byste chtěli, aby lidé činili vám, čiňte i vy jim, neboť v tom je zákon i proroci. Tam je shrnuté všechny ty dvě kapitoly, které byly předtím, jsou shrnuté tady v této větě. A Ježíš říká, to je popis té cesty, po které máme jít. Tak to má vypadat, tak to vypadá ta cesta, po které máme jít. Znamená to vybrat si mezi mnoha způsoby života a vybrat si ten jeho, ten jeden, tento, ten Ježíšův způsob, jakým se chováme lidem. Lidé kolem mě nemilují své nepřátele, já je mám rád. Lidé kolem mě podvádějí svoje manželky, já je nepodvádím, jednu jenom. Lidem kolem mě se nedá věřit, já nepotřebuju podepisovat smlouvy, protože moje ano je vždycky ano. Lidé kolem, často jim jde o to získat co nejvíc peněz, já si cením úplně jiných věcí v životě. Lidé kolem mě tomu, aby dosáhli svých cílů, využívají často Pána Boha, prosí ho a modlí se, aby jim pomohl naplnit věci, které chtějí v životě. A já se ho ptám na to, co chce on po mně, a ne, co já, ne říkám mu, co já chci po něm. To je ta cesta, to je to zúžení života, o kterém Ježíš mluví. Myslím si, že to, co je obrovský problém dneska, je, když my jako křesťané projdeme tou branou, to znamená, staneme se křesťany, uvěříme, dáme Pánu Bohu svůj život a po chvíli té cesty si začneme stěžovat na to, že se nám to nelíbí. Najednou je to pro mě moc těžké. Bůh chce po mně něco, co se mi nelíbí. Myslím si, že to je jako normální v něčem, že to bychom asi nebyli lidi, kdyby jsme tohle v sobě neměli. To, co si myslím, že dnes je nenormální, je, jak na to reagujeme, tady na tyhle ty pocity toho, že je to těžké a že po nás Pán Bůh chce něco, co se nám nelíbí. Myslím si, že normální reakce vždycky v církvi byla, že když mi něco nejde, co po mně Bůh chce, tak dělám všechno pro to, abych to změnil v sobě. Když je v mém životě hřích nebo nějaký problém, tak ho přiznám a vyznám a usiluji o jeho změnu. To byl normální postup na to, jak se řešily tyto věci. Když Pán Bůh po mně něco chce a mně to nejde nebo se mi to nedaří, to byl normální postup. Dneska se mi zdá, že to vypadá úplně jinak. Dneska řekneme, že to tak prostě je, že jsme slabí, nebo najdeme důvod, proč to není takový problém. A myslím si, že těch příkladů je jako je milion, jo? Že je to modlitba, že prostě nemáme čas se modlit, nebo někdo to řekne, že se nechce modlit, nebo mi to nejde se modlit. A to je, tam to skončí, to je všechno. Nebo Bibli číst, nejsem studijní typ, to po mě nemůžete chtít. Nebo v tom, když neumím číst, ano, pokud mám je míň jak 6 nebo kolik, tak máte tu možnost na tuhle výmluvu. Nebo to, jak vůbec směrujeme svůj život, že se nám skoro vytratilo ze života to se ptát, co po mně Bůh chce. A možná pro některé z nás je to taková reakce na to, v čem jsme kdysi vyrůstali, že jsme se ptali na každou blbost, jako jestli si mám vzít modré ponožky nebo zelené a co po mně furt Bůh chce, jakoby. Na druhou stranu, ptáme se vůbec dneska, co po nás Bůh chce? A jsme vůbec ochotní si položit takovou otázku, když si vybíráme práci, školu, partnera, bydlení, dovolenou, jsme ochotní se zeptat, co po mně Bůh chce? A nebo je to vlastně tak, že Bůh jenom chce, abych byl šťastný a dělal si, co chci? Jak to máme? Jeden takový pastýřský pro nás promaják, který jsem si myslel, že by bylo dobré zmínit, a už je to po druhé, co o tom mluvím, ale to nevadí. Proč to tak je, že v létě, kdy často po kempech máme mezi sebou naše přátelé z USA a spoustu nových lidí, tak spousta lidí z majáku tu není. A ty důvody, několik lidí to velmi, tak jak řeknou, že se jim nechce modlit, tak řeknou ty důvody. To jsou Američani, to mě nezajímá. Tady je moc cizích lidí. Nebo je tu moc lidí, obecně. A já vždycky přemýšlím o tom, co tyhle ty věty o nás říkají. Jsou tu Američané, tak jednak je tu bret každou neděli, ale to je v pohodě. Ale nepotvrzuje to jenom takovou tu naši stupidní českou nadřazenost, že si myslíme, že jsme nejchytřejší ze všech a nepotřebujeme, aby nám někdo od někud odinut říkal, co máme dělat? Protože to je jeden ze znaků naší české kultury, že my jsme nejchytřejší ze všech. Nikdo nám nerozumí. My všechno víme nejlíp a nenecháme si radit. Ta druhá věc, je tu moc lidí, nebo je tu moc cizích lidí, tak. Tomu ani nevím, co bych řekl.
Protože jestli jste na majáku už chvíli a nepochopili jste, že to tady je o těch cizích lidech, tak bych vám doporučil, abyste si našli jinou církev. To bych vám prosím doporučil velmi rychle, protože je někde nějaká chyba jako v systému. A pokud máte problém s tím, že je tady moc lidí, což v našem případě znamená 150 lidí, tak vás upřímně lituju, až se jednou dostanete do nebe. Protože tak, jak v Biblii to popisujou, to nebe, tak jako tam budou miliony lidí a to bude, přeju vám jako fakt upřímnou soustrast z vaší věčnosti, protože to bude pro vás hrozné. Neukazují tyhle ty věci, tyhle ty věty, které říkáme na náš strach, a nebo na naší pýchu v tom horším případě. A tím pádem jsou to věci, které nemáme jenom tak říct a poslat je mezi lidi, ale jsou to věci, které je potřeba změnit a ne se jimi chlubit. Nestačí, že to veřejně řeknu, nebo se tím ještě chlubím a ospravedluji si s tím svoje jednání. Když říkám, já na to nejsem obdarovaný, abych se bavil s nekřesťany. Já nemám čas, mě se nechce, jsem líný, to udělá někdo jiný. To mě nezajímá. Říkáme, chceme následovat Ježíše, ale mně to přijde, že jsme někdy jako takový ten politik, co přijde na maratonský běh, na začátek v tom dresu, prostě v těch botách, oblečený, s tím číslem dokonce, vyfotí se tam a pak neběží. Ale má ty fotky a máme jako, vyjadříme podporu morální a to je všechno. Ježíš říká, víra ano, ta brána je důležitá, ale cesta taky. Víra a poslušnost jde spolu, nejde jenom projít branou a pak říct, dáme si kuš pauzu a počkáme, jak to dopadne. Ale jít po cestě, a to je taky důležité. Čili ne všechny cesty vedou do nebe. Poslední věc, jak vůbec jít po takové cestě celý život? Jak nikdy neuhnout? Jde to vůbec? Jak to funguje? Já si myslím, že jeden z problémů, který máme, je, že my se díváme na křesťanství jako na takový individualistický sport. Že je to sport, kde se počítá moje skóre. A já to tak mám, já nesnáším kolektivní sporty, takže chodím běhat. A když chodím běhat, tak se dívám, jak rychle jsem to já uběhl, nebo jak daleko jsem já doběhl. To je to důležité. A pak to nějak hodnotím, pak si říkám, bylo to dobré, nebo nebylo to tak dobré. A tak to přesně se díváme na svůj život a máme pocit, že takto se dívá Pán Bůh na nás jako na křesťany. Jak se mi daří, jak se mi nedaří, co mi jde, co mi nejde, ale tak to není. Mnohem víc křesťanství je právě podobné kolektivním sportům. Protože představte si, že máte tým, který hraje třeba hokej. Kdybych se dopustil nějakých fatálních errorů ve svém sportovním vysvětlování, Ondřej mi říkal, že nám používat sportovní ilustrace, protože tomu nerozumím, ale tak zkusíme, jo, když tak mě opravíte. Jo. Představte si, že máte hokejový tým a teďka hrajete ten zápas, to se hraje na třetiny, že jo, je to tak? A dohrajete třetí třetinu s remízou. Tak pak přijdu nájezdy. To vím, to jsem... Ne? Prodloužení, dobře, tak. Výborně, děkuji. Dokonce Radka ví víc, tak to je špatné. Takže pak nasleduje prodloužení, je to tak? Pět minut, ano. Pak nasleduje další prodloužení, ne, pak už jsou nájezdy. Výborně. Takže pak jsou nájezdy. A vy máte v týmu člověka, který kdykoliv jede nájezd, tak vždycky dá gól. A vy ho nasadíte a on rozhodne to utkání a vy vyhrajete. Jeho zásluha, jeho gól přinese užitek všem hráčům v tom týmu. Jeho tým vyhraje. Ale není to proto, že já, i když bych byl v tom týmu, tak bych cokoliv udělal k tomu, aby ten tým jako vyhrál, jo? Ale přesto díky tomu, že on dal ten gól, že on vyhrál, tak já jsem vyhrál taky. A to je přesně to, co je křesťanství, že to je Ježíš, který přichází jako ten dokonalý hráč, který zvítězí za nás a my díky němu můžeme vyhrát. Ježíš tady vystupuje jako učitel, ale on je mnohem víc než učitel. On je ten, který šel úzkou cestou. Za cenu vlastního života, právě kvůli nám, kteří my bychom nikdy neuspěli, my bychom ten gól nikdy nedali, my bychom tu cestu nikdy neprošli. Já jsem křesťan 20 let a neznám nikoho, kdo by z té cesty nesešel. Jak potom můžeme mít naději? Je nějaká hranice, kterou když přejdu, už není cesta zpátky? Není. Protože Ježíš všechno udělal dokonale. On je ten, který nikdy neminul. A proto můžeme mít naději.
A v tom je křesťanství jedinečné mezi všemi náboženstvími na světě. Všechny náboženství se dívají na život jako na individuální sport, kde se počítá moje skóre, to, jak já jsem hrál nebo nehrál, jak mě se dařilo v životě nebo nedařilo. Jenom křesťanství je kolektivní, kde Ježíš už zvítězil za nás a proto my můžeme být vítězové s ním. A jestliže tomuhle rozumíme, tohle je úžasná věc v našem životě, věc, které si vážíme víc než čehokoliv jiného, tak to je ten důvod pro nás, proč jdeme po té cestě. Proč i když občas uhneme, tak se vrátíme zpátky, proč to nikdy nevzdáme. A to je to, co Ježíš říká, že ne všechny cesty vedou do nebe, ale tahle ano. Čili na závěr dvě otázky. Po které cestě jdete? Nebo po které cestě jdeš? Jste křesťané nebo nejste? Rozhodli jste se? A druhá otázka je, proč jste křesťané? Protože vám Pán Bůh pomůže dosáhnout vašich cílů v životě? Protože naplní vaše sny? Protože on je ten bohatý strejda, který, když se budete chovat slušně, tak vám dá spoustu věcí? A nebo protože, nebo žijete pro něj proto, že víte, co pro vás udělal? A ptáte se, co on chce po vás, a ne vy po něm. A druhá věc, které věci z té úzké cesty, které se vám nelíbí nebo se vám nehodí do krámu, tak jste se rozhodli, že nejsou pro vás. Čím se chlubíte, čím byste se neměli chlubit? Co považujete za normální, co by nemělo být normální v křesťanském životě? Kde vás přemohl strach nebo pýcha a vy jste to přijali do svého života jako něco, co je normální a s čím budeme žít? Čili ne všechny cesty vedou do nebe. Já jsem si to uvědomil tyhle prázdniny na jedné takové věci, že skutečně to zúžení a zaměření v životě přináší obrovské požehnání. Že to je jediná věc a že to je skutečně pravda to, co Ježíš říká. My jsme vždycky chtěli doma mít víc lidí a máme doma docela hodně lidí a chtěli jsme mít ještě víc. A vždycky jsme si říkali, musíme zvat lidi na návštěvu, musíme to nějak jako udělat. Ale vždycky jsme to měli takové otevřené, tak někdy někoho pozvem na návštěvu, občas jsme si to naplánovali. Tohle léto jsme si řekli, že každé úterý od 6 hodin uděláme open house u nás. Takže pozveme přátelé a kdo chce, může přijít a být s náma. A každé úterý jsou u nás lidé, různí lidé. A je to super, já mám strašnou radost. Ale znamená to se omezit, znamená to vytáhnout jeden večer v týdnu a říct tento večer, ať se děje, co se děje, vždycky bude open house u nás. To znamená, že nebudu dělat jiné věci, to znamená, že se budu soustředit na to, že zúžím svoje možnosti, ale přináší to něco úžasného do života, něco, co jsme vždycky chtěli mít. A to je přesně to, co říká Ježíš, že my potřebujeme zaměřit svůj život v tom zaměření na jednu věc, na něj, tak tam je skutečná svoboda, tam je skutečný život. To je ta cesta, která vede do nebe. Tak ti, Pane Ježíši, děkuji za to, že ty jsi prošel tu úzkou cestu místo nás, protože my bychom ji nikdy neprošli. My vždycky uhneme, odbočíme, ať děláme, co děláme, ale můžeme se vracet, protože ty jsi zvítězil. A tak tě prosím, aby to bylo takovým povzbuzením pro nás, že to má smysl jít, že má smysl dělat, protože ty jsi udělal to největší pro nás, Pane. Amen.